Znáte ten pocit, kdy cizinci řeknete sebevědomě anglicky hi, how are you? A on to vyhodnotí jako známku, že mluvíte anglicky perfektně a začne mluvit svým klasickým tempem a vy se ztratíte hned po první větě? Nebo znáte ten pocit, když se koukáte na film nebo seriál s titulky, jste na sebe pyšní, že relativně dobře rozumíte, ale jakmile titulky vypnete, slyšíte jen neidentifikovatelnou změť slov? Protože pokud ano, tak zakopaný pes je ve vaší schopnosti rozumět mluvené angličtině a je třeba se zlepšit v poslechu. Jak na to? To vám hned několika způsoby prozradím v dnešním videu, takže pokud vás toto téma zajímá, rozhodně sledujte dál. Moje jméno je Eliška Krásná a svým klientům pomáhám překonat jazykovou bariéru tak, aby je v životě už nic nelimitovalo. Jsem zakladatelkou projektu Výuka IO Online a také jazykovou lektorkou, koučkou a autorkou několika kurzů a e-booků. Jeden z nich, 5 tajemství efektivních studentů angličtiny, si můžete stáhnout v popisku tohoto videa. Stejně tak tam najdete i všechny bonusové materiály k tomuto videu. Sledujte mě rozhodně i na Instagramu, kde se pomocí zábavných anketek, kvízů, příspěvků a videí, reels a tak podobně dozvíte spoustu praktických věcí, které se vám do reálných situací s angličtinou budou rozhodně hodit. A teď už pojďme na to. Jak jsem slíbila, v dnešním videu se podíváme na to, jak se zlepšit v poslechu. Než se vrhnu na jednotlivé tipy, tak se s váma chci podívat na to, jaký vůbec aspekty angličtina obnáší a kde se tak nachází ten poslech. Můžeme angličtinu rozdělit na takové 2 základní skupiny dovednosti. To je něco, v čem se zlepšíte tím, že to opakovaně děláte. Takže například čtení, psaní, mluvení a i poslech. Takže už pravděpodobně tušíte, jak se zlepšit v poslechu tím, že budete co nejvíc poslouchat. A pak máme ještě druhou kategorii znalosti. V těch se zlepšíte nejenom používáním, ale i tím, že se to zkrátka naučíte. Takže gramatika, slovní zásoba a výslovnost. Ale to až někdy jindy. Dneska se zaměříme čistě na ten poslech a můj první tip pro vás jsou podcasty. Podcasty můžete najít na Spotify, Apple Podcast, na Soundcloudu nebo i na Google, stačí jenom vygooglit název toho specifického podcastu a je hned několik druhů. Jsou výkladové podcasty, to je třeba něco, co dělám i já. To je, že ten daný člověk nebo host tohoto podcastu mluví česky a během toho vás učí anglicky, takže slovíčka, gramatiku, tipy a celý je to v češtině. Takže pokud byste chtěli poslouchat takovýhle podcasty, tak se nezlepšíte vyloženě v poslechu jako takovým, ale zlepšíte se v angličtině, získáte ty potřební znalosti. Tipy pro vás, tak samozřejmě můj podcast Výuka IO Online nebo podcast Kubova English, Broňacast, Angličtina z Perfect World a nebo podcast Angličtina jinak. Pokud se chcete zároveň zlepšit v angličtině v té znalostní bázi, ale do toho ještě tu angličtinu i poslouchat, tím pádem se zlepšovat v poslechu, tak existují i výukový anglický podcasty pro studenty. To znamená, že jsou celý v angličtině. A to bych vám doporučila například Easy English Stories, 6-Minute English, Espresso English Podcast anebo The English We Speak. A potom jsou samozřejmě autentické podcasty, kterých je nekonečně mnoho a ty vám doporučuji hledat si podle vašich zájmů. Takže pokud vás baví například interiér domu, tak si najděte podcasty v angličtině, kde třeba designéři mluví o tom, jak designují obýváky svým klientům, nebo pokud vás baví zdravý životní styl, najděte si podcasty, kde ty daní hostové, co to hostují ten podcast, tak povídají o svých rutinách, o nějakých zdravých typech, o cvičení a tak podobně. Zkrátka, propojte angličtinu s vašimi koníčky. Další tip jsou seriály. Jenom pozor na to, pokud koukáte z titulky, tak vlastně netrénujete poslech. Není na tom nic špatného, pokud koukáte s anglickými titulky, ale pokud chcete využít se z filmy a seriály k tomu, abyste se zlepšili v poslechu, musíte koukat bez titulku, abyste skutečně trénovali poslech, protože v reálném životě, když se s někým bavíte, tak mu taky neběží pod pusou titulky, co zrovna říká. Jo, takže to je ten hlavní důvod. Doporučím vám, abyste sledovali něco, co už znáte, protože
zkrátka poslech bez titulků je fakt náročný. A díky tomu, že budete koukat na něco, co už znáte, tak vás alespoň neodradí to, že se ztratíte v tom ději. A nebo se podívejte na něco poprvé z titulky a po druhý už to zkuste bez, když máte představu o tom, co se tam odehrává. Takový tip, pokud jste teprve na začátku, tak je super seriál, takový levnější, přátelé, řekla bych, ale je to fajn. Easy English, najdete to na YouTube a je to vyloženě zjednodušený seriál pro studenty angličtiny. Super na začátek. Ale já sama za sebe doporučuji Netflix, HBO Go, Disney+, skvělý streamovací platformy, kde najdete snad všechno v angličtině s anglickými titulky. Další zdroj může být i YouTube. Já vám doporučím skvělý nástroj Language Reactor. Je to zdarma rozšíření do Chromu. V popisku tohoto videa najdete i návod, jak ho používat. Ale, nebo co tento nástroj dělá, přidává vám do videí dvojazyčný titulky, což je zase super nástroj, ale pro trénink poslechu je to trošku kontraproduktivní, proto pro trénink poslechu koukejte bez titulku. A zase máte výběr zrovna z několika typů videí. Jsou výkladové v češtině pro studenty angličtiny, což zase může být můj kanál Výuka i online, nebo Kubova English, nebo kanál Bronislav Sobotka, pardon, Broňacast je ten podcast, nebo kanál Angličtina z Perfect World, anebo taky kanál Tommy English, ten je taky super. Pokud chcete sledovat kanály o angličtině v angličtině, tak doporučím Easy English, English with Lucy, English, Learn English Lab, Learn English with TV, to je osobně můj nejoblíbenější, miluju, a Lingua Marina. A samozřejmě poslední, neméně opomíjená část by měly být taky autentická videa, která si vyhledáte podle zájmu. Takže pokud rádi koukáte na DIY videa, jak někdo něco vyrábí, tak na to koukejte v angličtině. Pokud rádi koukáte na to, jak někdo trénuje psy, tak zase koukejte na to v angličtině. Další způsob, jak se zlepšit v poslechu, je samozřejmě hudba. Ale pozor, neposlouchejte pouze melodii, protože vím, že spousta lidí poslouchá hudbu, ale vlastně se vůbec nesoustředí na ten text, tak v tomto případě se samozřejmě nezlepšujete v poslechu. A když se soustředíte na ten text, tak to už je jiná. Já vám i doporučuji pročíst si vyloženě překlady těch písniček, třeba těch 10-15 písniček, který posloucháte pořád dokola, a naučit se třeba i nějaký fráze z těch písniček a potom, když je posloucháte, tak si ty fráze furt opakovat. Pokud to chcete povýšit ještě na vyšší úroveň, tak vám doporučím se dokonce ty lyrics, ten text té písničky naučit úplně z paměti a zpívat. Díky tomu se skvěle zlepšíte i výslovnost. A pokud máte rádi takové hry a doplňovací blbůstky, tak vám rozhodně doporučím zase aplikaci, je to i webová stránka lyricstraining.com. A to je skvělá aplikace, tam fakt najdete snad každou písničku, která existuje. A ona vlastně hraje a vy to máte v takovým jako game modu, že tam jsou vždycky mezery a vy doplňujete slovíčka, který ten daný zpěvák zrovna zaspíval. Takže se učíte vlastně poslouchat pro detail, pro detailní informaci. Další tip jsou audioknihy. Na to vám doporučím dvě stránky nebo dvě aplikace, Audible a Skript. Mimochodem Skript si říká, že je takový Netflix v poli audioknih. Já mám dobrou zkušenost jak s Audible, tak se Scriptem. Obojí funguje na nějakým měsíčním členství a můžete tam najít jak zjednodušený knihy, to znamená zase knížky, které byly trošku pozměněné, aby jim rozuměli i méně pokročilí studenti. Takže to je první tip pro vás, protože jinak audioknížky už jsou zase taková vyšší dívčí pro pokročilejší studenty angličtiny. Nebo každá ta aplikace má možnost i zpomalení té nahrávky, takže vy si to třeba můžete zpomalit na 0,8 a tím pádem, jak je to pomalejší, tak se možná chytáte lépe, než když si to pustíte v té plné palbě, jak mluví rychle. Další tip je zase poslouchat knížky, které už znáte velmi dobře, aby tam zase nehrozilo, že vás to odradí kvůli tomu, že se ztrácíte v tom ději. A takový poslední tip, co už není vyloženě tip na poslech, ale obecně na zlepšení se v angličtině, je číst a zároveň poslouchat. Jo? Díky tomu vy budete dávat fakt maximální pozornost tomu, co právě teď děláte, nebudou vám lítat myšlenky všude okolo a zároveň se vám krásně propojí ta audiostopa s tím, jak se ty jednotlivý slovíčka píšou a máte možnost si to pozastavit, vyhledat si to slovíčko nebo si to přečíst znovu, když se třeba ztrácíte. A je to taky super způsob. Takže stáhnout si audioknihu a stáhnout si i knížku a jet to zároveň.
A potom mých pár závěrečných typů jsou vyloženě buď webovky, anebo aplikace, které byly vyloženě vytvořeny proto, aby je studenti používali pro trénink poslechu. Jo? Takže například learnenglish.britishcouncil.org, tak tam najdete lekce na různá témata v různých úrovní, i včetně cvičení, ve kterých si ověříte, jestli jste rozuměli správně. Další jedna z mých nejoblíbenějších stránek je i stránka newsinlevels.com, což jsou takový zjednodušený novinky ze světa, včetně audia, takže máte i text, i audio a jsou taky rozdělený podle úrovní 1, 2, 3. Takže můžete zkoušet různý úrovně a pak se ve finále usadit na té úrovni, která vám bude vyhovovat nejvíce. Super aplikace je BBC English Radio a konkrétně vám tam doporučím program 6 Minute English. A je to aplikace, která zase obsahuje několik typů materiálu, ať už je to poslech, nebo i gramatika, nebo i slovní zásoba a taky spousta cvičení. A finální tip je stránka elo.org, pardon, jenom dvě l, ello.org. A tam najdete zase nahrávky v různých úrovních na různá témata. Dala jsem vám teď spoustu tipů, takže já vám doporučuji nenechat se tím zahltit a klidně si to video projít znovu a rozhodnout se pro jeden, ne dva, ne tři, ne čtyři, ale pro jeden způsob, jakým budete tento týden nebo tento měsíc trénovat poslech. Až si to vyzkoušíte alespoň měsíc, tak případně zase tu metodu změňte, ať to máte variabilní, ale vydržte konzistentní u jedné metody a zároveň nenechte se tím zahltit, nemusíte dělat úplně všechno. Stačí zase pár minut denně. Dejte mi vědět do komentářů, kterou metodu jste si vybrali. Fakt jsem zvědavá. Pokud vám toto video pomohlo, obrovsky ocením, pokud mu dáte like a budete ho sdílet a tím podpoříte mou tvorbu. Závěrečná otázka na vás. Myslíte to s angličtinou skutečně vážně a potřebujete člověka, který vám ukáže tu správnou cestu? Pokud ano, tak nabízím v základu 3 formy individuální spolupráce. Chcete nejrychlejší možný pokrok a potřebujete pomoci s angličtinou komplexně, to znamená nejen v mluvení, ale i v gramatice, slovní zásobě, poslechu, výslovnosti, čtení i psaní? V tom případě je pro vás nejlepší řešení individuální jazykový coaching. Je to intenzivní forma spolupráce, kde spolu přímo identifikujeme vaše největší slabiny a připravíme plán přímo vám na míru, díky kterému dosáhnete vašeho cíle, ať už je jakýkoliv. Pokud je vaším cílem se hlavně rozmluvit, překonat strach z mluvení, získat sebevědomí v mluveném projevu a při konverzaci, tak vám doporučím konverzační lekce, takzvané mini konverzečky, které probíhají tak, že se online potkáváte s lektorem a mluvíte spolu anglicky, ať už na volnočasová témata ze života nebo konkrétní témata, která potřebujete probrat podle vašich cílů. A pokud jste časově extrémně zaneprázdnění a najdete na angličtinu jen 10 minut denně a zároveň hledáte způsob, jak se systematicky posouvat, přihlašte se do mého online klubu pro samouky. Veškeré detailní informace, včetně podmínek a ceny, najdete v odkazu pod videem. Budu se na vás moc těšit.